Tak, draci, já vás zdravím. A tady mě zaujala jedna věc. V nemocnici Výškov na Moravě vytahování tohoto travers dodávky. Nevidět, že se v dodávce nedá vozit jenom balíky nebo balíčky, ale že i traverze tvaru I a písmene I jako Ivana. Takže není nad český mozeček. Při každé práci je potřeba si poradit. Tak jo, draci. Tak čau. Vydrží to. To je páka. To je páka. Traktor bagrista umí. Šikovné.